Pomyslte si těm lidem na upokojovou rozlivu. Kolik je chodě knižky, se stalo, že tak pomyslte si, co jste pro ní všechno udělali. Koupili jí nový měnina. Koupili jste jí dobrou půdu. Tady dosahuje hodně živin. Pravidelně jste jí zalévali. Dávali jste jí na světlo. Občas jste jí i připustili trochu kyslíku a podobně. Ale mysleli jste si, že všechno, co děláte, musí být na té vážně té tolerance a že jste spojení. Ale teďka si vezměte. Koupili si nějakou rostlinku, jste si jistě, že ta rostlinka potřebuje vrchovní nebo pokrovnou teplotu. Hod, to je zimní, jako v období zimy, jste tu rostlinku dali do bytu, který je vytopený a má 22 stupňů na příští den. Pak jste jí, dejme tomu, dali na světlo, ona by měla být slunovitná, potřebovala by další denní periodu osvětu, aby jste jí zase v podstatě dali někam do stínu, ačkoliv si myslím, že tam to světlo rozsvítí, vypadá jako, že ten pokoj je třeba sluní, tak toho světla moc neměla. Ale pak je třetí věc, opravdu jste jí zalívali, zalívali jste jí vodou, dobrou vodou, ale zalívali jste jí překladenou vodou. Nezalili jste jí vodu, která by měla teplotu prostřední. A to už jsou jenom takové drobné věci, které vlastně vedou potom k tomu, že ta rostlina se dostává z těch faktorů na hranici právě z těch speciálních letálních podmínek. No a tam vám myslím, a vy ní máte jenom tak.